se nejen sdělal s námi znalosti, ale také nám ukázal, jak být lepším velením. Vaše schopnost naslouchat, porozumět a vést nás na našich vzdělávacích cestách je něco, co se budeme pamatovat na to. Díky vám jsme se nejen učili nový věce, ale také jsem se cítil podporování a pomůcudování. Vaše schopnost lepšuje, byla výkonná energie a odpovědnost. Už nám pomohlo vykonávat je vrážky a dosahovat našich cílů. Proto určitě je možné a smutné, ale zároveň také je příležitost na nás všechny poděkovat vám za všechno, co jste za nás udělali. Vaše práce jako učitele je jednou z nejdůležitější a nejcennější, kterou můžete vykonávat. Jste nejen učitele, ale také mentore a učitele. Děkujeme vám za všechny vzpomínky, které jste spočet vytvořili, za všechny lekce, které jste se od vás naučili a za veškerou podporu, které